Čau, dlouho jsem vás takhle nezdravila. Dneska bylo mega pěkně, takže jsme nafotili nějaké fotky s kamarádkou, tak vám to pak postnu dneska všechno. A jak můžete vidět, můj pokoj tak i jako vypadá, protože já prostě stávám od 17:30 a nějak se tak už jako i oblíkám a já prostě nedokážu si vybrat první věc, co vidím. Jakoby spoustu lidí to má tak, že třeba když jde do školy, tak prostě první věc, co vidí, tak se na sebe obleče. Já takový typ nejsem. Já nad oblečením strávím to ráno 30 minut a pak můj pokoj vypadá takhle, prosím pěkně. Takže to musím pak jít uklidit a zítra píšeme test, takže se budu ještě učit. Ale stihla jsem se stříhat nové video. Asi ho nebudu. Takže to jsou dneska moje novinky. Já jsem dlouho Reels nevydala, jak jsem to řekla, dlouho jsem Reels nevydala, většinou vydávám TikToky, na TikToku jsem ho...